Takže čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. But at least we stole the show. At least we stole the show. Video bude, kdyby byly písničky realitou. Takže snad se vám tohle video bude líbit. A můžeme začít. Ahoj Miluško, měla bys si než čas? Zašli bychom na pizzu. No. Můj čas může říct, já už neplatím. Fajn, tak já to zaplatím. Money, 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 in the rich man's world. Fajn, tak 7 pizzerií. Tak jsem tady, Miluško. A nejsi tu nějak pozdě? No, víš. Ujel mi vlak, i poslední metro. Jo, fajn, omluva se přijímá. A co v práci? No. Dělání, všechny smutky zahání. Dělání, Fajn, a co v práci? No. Láska a byla krásná, my jak piráti kradli na vlnách. A tak to je mi líto. A jaká byla pizza? Jo, byla dobrá. A Franto, ještě jedna otázka. Co ty a holky? No, víš. já jsem gay, jsem teplej. At first you put your arms around me, then you put your charms around me.